Ahoj, zdravím vás opět z Japonska. Nacházíme se v jedné malé rodinné galerii ve městečku Awaji. A já jsem tu našel originál Vincenta van Gogha, tak jsem vám ho chtěl jenom ukázat, protože tohle se zblízka opravdu nevidí každý den. Jaký originál Vincenta van Gogha, ty vole, jdi radši spát, vole, padej, co není možný.